Zdravím všechny formy života, já jsem Chili64 a vítejte u dalšího streamu. Vítejte opět zpátky po dlouhé době. A dneska se podíváme na novýho Oriho. Já doufám, že zvuk by měl být v pohodě, když tak to nechám takhle, ale já bych to zase nechtěl přehánět, aby mě to nějak nepřeřvávalo. Každopádně je to v pohodě? Já si myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak, pojedeme na normální režim, nebudeme si dávat těžký režim. Normální by měl stačit. A jsme tam, kde to skončilo. Tak. Jako graficky oproti tomu předchozímu je to ještě lepší. Jsem zvědavý na trojku. Ovšem tam už asi nebudeme hrát za Oriho. Ale to se uvidí, to nebudu spoilerovat nic takového zatím. To je fakt krásný. No, vlastně my v prvním díle jsme zahráli za tady toho Oriho a my jsme zachránili celou tady tu zemi a teď to říkali, jak se jmenuje, já už jsem to zapomněl zase. No tak, Ori, vstávej. Jemu chvilku trvá, než stane. No. Každopádně musím říct, že jednička se mi líbila hodně a dvojka se mi bude líbit ještě víc. No, vládneš to. No, už trošku vyrostlo.
Ale má zničený křídlo, bohužel. No. Pokud si dobře pamatuju, tak ti maminka něco nechala. Jo, ještě tady jsem si ještě skočit. Dobrý. Jo. Celou hru zvládnu, u nikoho na streamu jsem moc nekoukal, ani u Agrause, ani u nikoho jiného, protože jsem si to chtěl nechat právě že na first feel, akorát vím, že tam jsou nějaký bossové. Posledního bossa jsem taky viděl. Konec hry. No. Tady máme ten strom, co jsme v jedničce zachránili. Tady ten strom jsme taky zachránili, ten vodnatej.
Jo, přesně tak. No, vítejte v temném močálu. Tak, my samozřejmě potom půjdeme doprava. A nebo můžeme jít rovnou asi doprava. Takže tady bychom měli začít hledat. A stejně sem se ještě potom vrátíme. Ono bude ještě hodně vracení. Tak jo, tady si obnovíme. Koule života. Jasně, slouží prostě k obnově životů. Tak, tady máme první takový mini secret. Mhm. Přesně tak. Tady to budeme sbírat ještě hodněkrát. Sakra! Okej. Okay. Okay, tak tady nic není. Ono je tady hodně secretů for him. Teď mačkám šifa dolů. Je space. Aha. Já bych dal shift, ale ok. Tak, ok, tady zatím nikdo není. Takže půjdeme dolů, hezky. Tady máme. Jasně. Jasně. Akorát nevím, jestli má být vidět myš, ale je vidět. Tak, co máme tady? Aha, jasně, tady potřebujeme klíče, jako vždycky. Tak, všechno si to hezky pobereme. Sem se momentálně nedostanu. Tady to můžeme zničit. Ne, to asi ne. Toran, Atan. Yo tona nuž, narakutin, jinshelo tush at oh, ikes. Isoke na nuž, mira. Jo. Tak, máme úkol. Máme získat druhou část úlomku. První on už má. Nice. Tak, tohle se bude hodit. No, musíme to samozřejmě prozkoumávat všechno, že tam byla cesta dolů. Vezmeme si tady heal. Já my ho asi nepotřebujeme. A je.
A já tady prvního těžšího nepřítele. Au. Já skoro umřel. Skoro jsem umřel, ano tak. Jo, tady je tady ta speciální tráva. Já už jsem tenhle tutoriál hrál, ale moc daleko jsem se nedostal zatím. Jo, jasný, chápu. Jako Orie, vypadá to zatím suprově. A fakt se těším, až se dostaneme někam ještě dále. Kamenný klíč, jasně, tohle řešit nebudu. Kamenný klíče jsme už viděli. V jedničce. Tak, pojďme se vrátit za ním. Momentálně potřebujeme získávat schopnosti, aby jsme... Ještě můžeme jít sem dolů. Jo, jsem do prčic, jsem se měl jít, dokud jsem měl to. Ten oheň. No, jak se sem potom vrátíme. Okej. Tak, děkuji. Máme dva. První quest hotový. Jinak v prvním díle jsme měli takovou světlušku, tady bohužel ji nemáme. A sakra. Jdeme. Já ti dám. Zahnali jsme ho. A další. Okay, tady potřebujeme další. Nebojte se. Prastarý strom. Ty nám dávali v jedničce schopnosti. Let me see.
Tak, konečně máme něco, čím se můžeme bránit. Jo, já si ho ale musím navolit. Tak, ahoj. No. Musím říct, že to bude švanda ještě. Ale Ori jednička mi nepřišla až tak těžké. A ani nevím, ty, jestli jsme to předtím hráli na normální nebo na těžkou, ale já si myslím, že na těžkou možná. Protože... No, myslím si to prostě. Myslím si to, protože na normální jsem to dohrál už předtím. A tady to hraju na first feel, tak jsem si řekl, že by bylo nejlepší si dát nejdřív normál. Než bych dával těžkou. No, tady můžeme všechno hezky vyzbírat. Magnet. Aha. OK, tabulátorem. Jasně, my si můžeme právě tady ty upgrade teďka dávat, ale můžeme mít jenom 3. Zatím asi. Nevím, jestli se to rozšíří, ale je to superový. A, ok, kam pak jdeme? Ahojte. A sakra. OK. OK, takže tohle je náš hlavní quest. Ale já bych radši nejdřív udělal ty vedlejší. Jasně. Tady máme teda všechno. Jo, tohle je ten strom, tady nic není asi, podle mě. Rozhodně bych to chtěl dokončit celý. A hele, my se tady něco máme. Papa, tak, tady vám něco máme. Hezky. Ahoj, kamaráde. Teleportační místo. Yep. Tak, za prvý si hru uložíme tímhle. A za druhý... Za druhé se tam dá teleportnout. No, tady to momentálně nezničím. Jo, tady máme další úlomek. A tady to potřebujeme double jump asi. Že tam se nedostaneme. No jo, furt nemám double jump, to je takový napart, no. Jsem to ztratil. A, hele, my se tady máme šutrák. Se nám bude hodit. Jo, počkej. Ještě posunu. Tak. OK, skočíme semhle. Tak, co pak tady ještě máme? Pozbíráme to tady úplně všechno. Jako, fakt se vždycky budu snažit. No je nemá. Jasný. A dobrý. Tak, to bychom měli soubojovou místnost hotovou.
Krása, ty takhle krásně sbíráme. Spoustu tady těch setýlek. A heleme se. Další stromeček. Ale hra je fakt superová. No. Tak, to si rozhodně dáme. Konečně se na zeď můžeme lepit. A vlastně nebudu padat. To je docela superový. Jo, počkej, jasně. Zdravím tě, Mudločku, vítám tě tady na streamu. Jak se vede vůbec? Dneska bude ten Humble Bundle. Jsem zvědavý fakt, co tam dají na ty Vánoce. Doufám, že to... že tam bude nějaká dobrá hra. Minule tam bylo dobrý Darksiders, ale já už ho mám, no. To je takový, když si hry kupuješ přede mnou. A docela jsem zvědavý. Jo, vlastně já potřebuju... z tohohle. Jo, to lepidlo je hodně dobrý. Okej, mapa. Ještě tady dole, jo, jasně. Vím, co je tady dole, akorát musíme aktivovat tu páčku. Jasný. Mám se dobře, vzal jsem si dovolenou na dnešek a tady čekám, taky čekám na bundle, okej. Jsem rád. Já pokud, hele, pokud tam bude nějakých víc dobrých her, tak si to koupím asi sám. Ono jako z toho Humblu se to jako fakt vyplatí, když tam máš třeba tři dobrý hry, který si chceš jako v budoucnu koupit, tak třeba jednu máš asi za 4 Ečka, že jo? A za 4 Ečka prostě nějakou prostě Ačkovou hru na Steamu neseženeš. Tak. Tak, tloč. Jsem fakt zvědavý, co tam bude. Ne, já jsem si koupil Oriho ve slevě, v podzimních slevách. Na Steamu. Já už jsem si ho chtěl zahrát, jako deal, ale... předtím stál asi, já nevím, kolik on stojí normálně, 30 Eček a já jsem ho kupoval asi s 50% slevou. Nevím už. Ale... Vím, že to nebylo úplně levný. Ta původní. Au. Šmejde. Ty vole, on mě trefí. To není možný s tady těma enemákama. Ale jsou všude životy, takže to je jedno. Tak, máme double jump, to nám hodně pomůže. Tak, teďka se musíme dostat zpátky. Au, vidíš, že to nejde vypočítat. Já si Game Passy nekupuju. Pro mě se to fakt nevyplatí. Hele, já mám her furt, který si chci zahrát, ale prostě... to nestíhám, no. Teď já tam mám ještě všechny... obě dvě metra, ty si chci zahrát. A potom si chci kupovat to třetí. Aha, to vyšlo kdy, že jo, to... poslední metro, to už jsou taky 2 roky možná, ne? Abych se na to kouknul, ale nechci stopovat stream. Ale vím, že to už je deal, co vyšlo to poslední metro. Tak když si pamatuju, jak ještě Agraelus... právě hrál to DLCčka a vůbec mu to nešlo spustit na to. Hele, to už možná budou 3 roky, to už je možná 2017, jo. Protože to bylo, když spouštěli Epic Games Launcher, že jo? A to, nebo jako kdy... to bylo někdy...
Je to už hrozně dlouho, podle mě. No. Tak, ní se. Jasně, teďka máme vyskákat nahoru. To by neměl být problém. Ne, Ori. Vyskoč. Samozřejmě koupením Game Passu by to taky šlo vyřešit, ale zase já si říkám, že když si chci prostě zahrát nějakou hru, tak si ji chci zahrát, kdy chci, a ne když budu mít koupený Game Pass, no. Zase někomu to vyhovuje, protože on si tu hru odehraje a už si nikdy pustit nemusí, že jo. Některý lidi to tak mají, ale já, který prostě hraju hry jakoby i třeba víckrát než jednou, tak prostě si to radši koupím. Jo, nepušť. To byla první velká hra, kterou... Jo, ale jakoby tímto bylo spuštěný, ne? Ale to bude tak 2-3 roky už. Jasně. Tak, perfektní. Dostali jsme quest. A tady jsem právě, že skončil... se hrou. Abych si to nevyspoileroval. Ještě jsem pro něj získal ten tesák a jo, tady jsem potom dál nehrál. Docela se na to těším, jak to bude pokračovat. A jsem zvědavý, kam všude se dostaneme. Právě proto jsem si to všechno nechával na first feel. Tak, dobrý. Super, vedlejšák máme splněný. Ori je fakt jako suprovej. Taky bych chtěl na streamu zahrát novýho Dooma, já už jsem ho teda dohrál, co se týče, ale bohužel asi nemůžu. Protože nemám grafiku na to, aby mě to utáhlo stream i Dooma. Jasně. Tak na Hele, určitě to nerozjedu se streamem. Jako rád bych prostě si zastreamoval Cyberpunk, ale já stejně nebudu kupovat hnedka za začátku, že jo, protože to je 60 Eček a já 60 Eček nemám jen tak prostě na rozhazování. Prostě nemám, no. Jako neříkám, že 60 Eček je hodně. OK. Zajímavé. Ale jako chci rozhodně si ho budu chtít zahrát, ale prostě ne hnedka teďka ze začátku. Tak, co pak máme tady to? Nějaký další světlo. Jo, hele, s lagama je to na hovno hra hry. Můj kámoš, tehdy, když jsme ještě byli na střední škole, tak on si koupil Mafii 3. No, jako, neříkám, že je to nějaká dobrá hra, ale on si ji koupil. A říkal mi, že na jeho kompu prostě jela na 13 FPS a na to on to hrál. Jak můžete hrát hru na 13 FPS? Jako neříkám, že to nejde, jenom... bych si prostě radši...
Radši bych si prostě počkal a tu hru si zahrál až potom. No, takže tak. Okay, tady to asi necháme bejt momentálně. Okej. Okay. Se teďka musíme asi vrátit. Tyjo, tak teďka jsem ho rozrdil úplně pěkně. Lupo. Hane. Jin Shelo. Ha, ina jugo. Jo, koupíme si to. Ažnak. Tak. Děkuji. OK, máme mapu, což se nám hodí. Uma pera. Agi. Ojet. Tak mě ani nevadí. Jo, tak hele, já taky nepotřebuju všechno na max, ale ono je na prd. Hele, ono je rozdíl, jestli ti to jede na max, nebo jestli se ti to seká, no. A to je právě na prd, no. Já bych právě byl docela naštvaný, když by se mi to sekalo, no. Oh, nice. Protože jak jste to viděl u té mafie, tak tam mě to právě že nezvládal procesor, no. Rád bych si zahrál tu novou mafii na streamu, ale prostě nemůžu, no. Protože už mě to komp neutáhne. A abych dával 50 000 teďka za nový komp, a nemůžu dát, bohužel, no. Můžem na tost. Jasně, takže to mi sníží škody. Jasně, a oni se dají i vylepšovat, jo? Zajímavé. No, uvidíme. Jak říkám, hraju to poprvé a tady už to bude čistý first feel a jsem zvědavý, jak se s tím vypořádáme. No. Tak, co pak to tady máme? Jo, počkej, jo, ale bych to tady docela rád prošel ještě nejdřív. Jenže já nevím, co všechno potřebujeme. Hele, koukneme se ještě zpátky. Nemusíme nikam pospíchat, jak říkám. Akorát nevím, jestli se tam dostanu, ale měl bych. Jo, mám dvojitý skok, takže v pohodě. První ori byl superovej, tak si myslím, že dvojka bude jaký. Ano, jako když bych fakt chtěl jakoby streamovat líp, tak bych musel hrát nový hry v den vydání, že jo, no. Jenže prostě, já si prostě nemůžu dovolit, že jo, novou hru za 60 Eček. A zároveň Cyberpunk bych si taky rád prostě zahrál v den vydání. Ale prostě to nejde. To prostě jako nezvládne můj komp, no. Dobrý. Jednoduchý skoky. Ježi, já jsem si toho trní vůbec nevšiml. OK. Tak, OK. Tak to je super. Máme tady, že si budeme navyšovat své životy. Jo, a tady už se nedostanu. Aha. Jasně. Chápu. Tohle bylo i v tom minulém.
v minulém mori, že po těch se potom dalo skákat, ale protože po těch jejich střelách se dalo skákat. Ale to bohužel nejde zatím. Tady se taky dostanu přes vodu. Jasně no. Takže sem se vydáme, až budeme mít tu schopnost. To si musím zapamatovat. No, takže já se těším, až si budu pořizovat nový komp, ale zatím to nemá cenu. Já jsem si tenhle komp, jsem si pořizoval... Už to možná budou 4 roky. A asi za půl roku to už budou 4 roky, takže 3,5 roku mám asi. Finální boss. Tak, a tady u toho si můžeme koupit právě nějaký ty. Já jsem si poprvé vzal tadyto. A tady jsem potom skončil. A teďka už fakt nevím, co se bude dít. A jsem na to zvědavej. Tak, tabulátorem. Jo. Klidně. Aha. Zajímavé. Jo. Tak, a my si... Jo, kolečko... Ne, počkej, tak čím se to dělalo? Jo, kolečko. Jasně. Aha, jasně. A Ečkem děláme tady to, jasně. To bude švanda. Pápa. Tak, co pak máme tady hezkýho? Ok, to zatím nevím, co je. Jako já se na Cyberpunk fakt těším. Jsem fakt zvědavej, co tam všechno bude. A co všechno uvidíme. Ale bude to asi fakt hodně, no. Jsem zvědavý na Agrouse, kolik streamů z toho bude mít. Oh fuck. Ne! Se nepovedlo. Oh, ok. Našel jsem rudu. Tak, ještě jednou. Tady je poloviční to, jo. Ok, to bude ještě švanda tady všechno prozkoumat. Ok. Co pak máme tady ještě? Zajímavé. Zajímavé.
Takže to jsi zač? Chápám. OK. Tak pojď. Dostali. No. Já sakra, ten je nějaký červený. Oh, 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 oh. Au. Au, ale no tak. Tak znova. Hráme. Jsem hrál těžší hry. Blbě, že je nevidím. Ještě potom někdy musíme zahrát toho Hollow Knighta. Aha, já jsem se vygeneroval. No, hotovo. Zajímavé. A? OK. OK, mám dva achievementy postupný. Více. Dobrá. Jo, já si můžu dát znova, jo. Ano, tak. No, necháme to být asi. Jo, jasně, teďka se můžu vybavit více věcma. OK, jasně, takže budeme hledat tady ty svatyně na vylepšení. Chápu. OK. Jo, já už chápu, proč tady je tady ta tyč. Že ta je na přeskočení. Tak, kam pak nás dovede cesta dál? Ty teda dostávaj. Aha, tak tady odsaď zřejmě... Ne, tam se dá dostat. Ale já tam momentálně nejsem schopný se dostat. Ale určitě to potom bude důležitý. No jo, no, no, tady forum je hodně těžký, jakoby, že musíte nejdřív získávat schopnosti. Zajímavé. Mhm. Pa. Jo, tohle bude ještě zajímavý. Ale no tak. Škoda. A, heleme se. Ale no tak. A, perfektní.
Jo, tady máme nějaký asi vedlejšák zase. Haló. Ještě debil. Papa. Okej, okay. Plavat ještě neumíme. Se všechno musíme naučit. Ahoj. No, tak to je super. Děsivý les, no, tak. Jo, už jenom asi 6 dní, tyjo, do Cyberpunku. Okej. Okay. Okay, Nanush, is Aujik. Jinjelo to Shatan. Adisa. Okay. Jsem myslel, že se nám tady to otevře, ale vypadá to, že asi ne. Dá se tady projít, nebo? A, to musím asi oblíst. OK. Tato regenerace je superová. Au, ale no tak. Jasně, teďka jsme si to tady otevřeli. A tady dole ještě něco je. No, hlavně se, další strom. Tak jen tak dál. Oh, duchovní. OK. Jasně, takže teďka můžeme střílet na dálku. Jasný. Chápu. Oh fuck, ne! Tak, ok, Erko. Krása. Aha, já na to střílení potřebuji tady to, jo.
Takže když vyskočím takhle sem... Jasný, perfektní. Aha, jasně, ok, tak to máme. Ten kámen, ten se bude hodit. Do nějaký oční jamky. To potom zjistíme. A perfektní. Tak, kam pak máme jít? No. Já přemýšlím, kam jít dál. Jako jo, ten jeden šutrák jsme našli, ale už nevím, kde to bylo. No, tak na to přijdeme nějak kam jít dál, ale tady už máme asi všechno momentálně. Ještě koukneme. Jo, aha. Jasný. Tak, počkej, ještě vylepšení. Jo, jasný. A tohle bych docela chtěl vylepšit. 400, ok. Seženu. Seženu 400. A, heleme se. Perfektní, tak máme už 4 životy. Tak to jsem rád. Pápa. Bohužel nezůstává na remči, co? Jo, tady je podvodní oko, který to asi otevře, takže my se teďka musíme naučit asi plavat. Zase. Takové místo, kde jdu. OK. Dobrá, pak se tam stavíme, ale momentálně to ještě máme objevený. Dobrý je, že nemusíte ani mířit, ono to zamíří samo. A vypustíme vodu. Nebo tu kyselinu, nebo co to je. Jo.
tam nevyskočím, bohužel. Takže musíme dolů. Aha. OK, tak první smrt. Vůbec nevím, co se stalo. Aha. Ne. Aha, jasný. Tak pojď, komáre. Tak, padej. Někam nás, aha, okej. Jo, takže tady musíme získat něco těžkýho, dobrá. Au. Počkej, jak to, že nemůžu dávat double jump tady? Dobrý. Dobrý. Bychom měli. Jasně. Aha. Aha, počkej, jasně, chápu, chápu. Je to dětská hádanka. Tak, dobrý. Posuneme tenhle kamínek sem. Ještě. Ještě dál. A dětská hádanka vyřešena. Neschovali se. Nevšiml. Tak, vypustíme všechnu vodu. I když nevím, kam se to vypouští. Když to jsi zač. Au. Aha. A
Jak se mám přes tohle dostat? Ale... Prdlajs. Tak, zvoluj si. Ne. Ano, tak. Tohle bude ještě švanda. Tohle do... Ale no tak! Ale teď jsem tam skoro byl. Hro. No, tak jednoduchý. No jasně, teďka už můžu nahoru. Au. Tady jsme asi prozkoumali všechno momentálně. A můžeme se hezky vrátit nahoru. Ještě tady něco je. Možná. Ne. O kousek dál. Jo. Ale no tak. Jo, přesně tady. Tady jsme ještě nebyli. Tady to bylo plný. No, perfektní. Získáme hrozně moc bodů díky tomu. Jo, tady jsme taky byli, tady to bylo úplně zatopený. Tak pojďte. Tak. No tak. A pojď. Ty, on furt se vzdaluje. Šmej. Dobrý. Taký rybičky. Jsi docela rád za to kladivo. A hele, se tady máme zase našeho dobrodruha. Ale vypadá to, že já za ním nedoskočím. Fakt za ním nedoskočím. Potřebuji triple jump. No,
doufám, že tady někde bude. LOL! OK. Ten se pěkně rozsekal. Ale zároveň jsem za to dostal část achievementu. Veleme se, co to máme. Jsem rád, že jsem to našel. What? Hajzla. Ano tak. Dobrý. Dobrý. Dal jsem ho. A teď měl tak málo životů, ty, když bych ho nedal, tak bych byl nasraný. Tak, vyměníme si životy. Tak, mí se. Tak, my můžeme projít. Ta nás vede dále. Na, heleme se, tady by mohl být triple jump. Možná i triple jump vůbec není, já nevím. Já to hraju poprvé. A sprint, aha. OK. Proč je to nadstrlo? To jsou roli. Nekecej. Tak to je hustý. A jí můžete i ve vzduchu. Tak to je sakra hustý. Dobrý. Tak to je hodně hustý, ale bude to těžký ovládnout celý. Aha, ok, nemůžu sprintovat nahoru. Dobrý. Ok, já se to naučím, čete. Tak. Ty svině. Měl chytit. Skoro to vyšlo. Tak, opla. Tohle bude ještě zajímavý.
Nice, máme to. Tak, pojď. Ježíš, zase tenhle. OK. Jo, kvěčko, Ečko. Jasně. Že se ti musí zničit ten blbej kruhýř. Pá, pá, kamaráde. Zničil mě komár. Blbej. Jo, já jsem zmáškl shift místo, co tady leho, tak to si musím zapamatovat. Abych takovýhle chyby už nedělal. OK. Oh, fuck. Dobrý. Jo, tahle schopnost se nám bude hodit. Pápa. To je fakt dobrý, tyjo. Jasný, chápu, já musím jít na tady to. Ať už sem doskočím. Ahoj. Nanuš. O, uji kolok. A ne, onok. A, i na žuko? Jo, jo, jsi. Děkuji. A, ok. Dobrá, máme tady další. Další část mapy. Musím říct, oh. Oh shit. No, tak to bude ještě velké. Velká hra. Než ji dohrajeme. Na jak dlouho je vůbec Ori, neví někdo? On bude asi na dlouho, co čete? Tak, mějte se. Jsem zahrál pěkně. Tak, dobrý. Třebu se dostat na tady tu kládu, ale už jsem tam na tý... Na ní byl, ne? Nebo ne? Ale ne! No, tak sežrali piraně. Za chvilku budu mít splněný, ale no tak. Zbytečně dostávám hity. Tak, mějte se. Dobrý. No. Tak je jednoduchý sem skočit a já z toho dělám takový problémy. Ještě tady něco. Já ti dám. Šmejde. Takže tady ještě něco máme, jo? Tak na to se kouknu. Co pak tady hezky máme? Oh, jasný. Chápu. Akorát já si na to zase budu muset... Kvéčkem se to dělá. Na to si musím zvyknout. Takže Ečko.
A, počkej. Tak. Ale ne, ty se tam máš chytit, tady. Počkej, tak... Teď mám to držení, ne? Jo, mám, dobrý. Jasný. A, chápu, jasně. A, máme to. Huuu, okej. Rychlost střelba. Jo, tak to je jenom něco, co nám potom... Co si můžeme vzít, ale stejně to asi... dělat nebudu. Protože to... Nebo stejně si to jakoby přidávat nebudu, protože rychlost střelbu asi nepotřebuju momentálně. Jo, jo. Počkej, jasný, jasný. Tady musíme... jít sem. Dobrý. Nice. Superový. Divný straniště. Chudák. Nice. Další fragment pole života. A co pak máme tady to teda? Jasně. A co mám udělat? Jasně, já se musím dostat tam dolů. Až k tomu cíli, jo. A je to na čas, nebo jak to teda funguje? Je takhle. Je to, jsou tady ty. Aha, ok. Jasně. Ok, ok. A to vypadá na něco, co budu dělat offscreen. Ano tak, kuse. Ok, tady tu jednu dáme. Ale no tak. Hopla. Dobrý, stihl jsem to. Jo. Perfektní. Takže, jo, aha, jasně, a tady... Jo, aha, to jsou různý věci, ty vole, okej. Okay. Tak tady toho fakt je hodně. Tak už víme, co teda jsou tady ty věci. A je to splněno, jo, jasně, ono se na to vždycky ukáže, že to máme splněný. Tak to je perfektní. Ty vole, no tak to bylo zajímavý, abych řekl pravdu. Ale získali jsme tím brutálně... Brutální počet těch, těch duší, nebo co to je? Tak, ahoj. Pápa. Okej. Hezky. Dobře, já. Tak, my teďka musíme odsaď už pryč. Nebo jako nemusíme, ale... Postupně se chceme dostávat dál a dál, že jo? Takže musíme.
Tak, kam chceme jít dál, jo, tady máme nějaký quest, tak se tam rozhodně chci kouknout. Ale jo, počkej, my tady musíme si vzít ten luk, že jo. Jasně, já ho nemůžu držet nekonečně. Dobrý. Tady všechno máme asi. Díky za krystaly, ty se budou hodit. Tam asi nedoskočím. Ne, to asi, no možná jo. O, hezky. Ano, tak. Jo, a otevře se nám konečně tady to. Máme tady dokonce safe. To je perfektní. Jinak nevím, jak dlouho dneska bude stream, uvidíme. Zatím mě to dost baví a myslím si, že to spíš ukončím, protože budu muset jít něco dělat. Můžu i warpovat, tak to je perfektní, ale já myslím, že zatím není potřeba, protože tady jsme zatím splnili všechno a... Počkej, jako... Jo, tohle už je nová lokace. A tohle je všechno celá jedna lokace. Dobrá, no, tak se tam potom vrátíme. Ok, první boss. Nebo jako, no, už jsme jednoho bossa měli, ale tak... Aha, počkej. Ne, kvěčko. Čau. Aha, ok, tak jemu to nic nedělá do toho jeho štítu. Ok, dobrá. Tak, pojď. Tak, pojď. Máme ho hotovýho, a jo, a tady už budeme potřebovat zase novou schopnost. A jo, počkej, tady jsem, stojím tady, dělej, střílej. Díky. Dobrá. Tak, kam pak, jo, no mě to vede dolů, no, ale já bych chtěl vidět, co ještě tady nahoře, ale tam se asi teďka nedostanu. Tak.
OK. Ten achievement za chvilku bude hotovej. Bacha exploduje. Dobrý. Perfektní, tady to získáme. Nová schopnost. OK. Perfektní, konečně máme tady tu schopnost. Tím pádem můžeme dělat spoustu věcí. Jo, sem se ještě asi nedostaneme. Nebo jo? No já se ne, nějak... Jočkej, já se musím si vystřelit sem, jasně, chápu. Jo, jasný, chápu. Akorát jsem to blbě načasoval, tak. Já už to mám, já už to mám trošku natrénovaný z minulýho Oriho, tady to. Do různý odstřelování projektilů. Ahoj. Děkuji. Díky. Další fragment života. Perfektní. Díky, kámoši. To jasně nic není. Dobrý. Tak jdem dál. Tak, pápa. No zatím je to fakt jednoduchý, možná jsem si to fakt měl dát, tu těžší opnělost. I když ty bossové zase nebyly až tak jednoduchý. Ale uvidíme. Pustý ho příbrouk. Tady něco je? Teď se možná ještě něco stane. A vypadá to, že asi jo. A nějaká další schopnost? Aha. OK. Možná budeme potřebovat teďka. Já netuším, co tady mám dělat. Ečko, Ečko. No vůbec netuším, co tady. Já se mám dostat sem, no. Ale možná, že tady potom až něco získáme. Ale tak přece hra by mě neposílala sem dolů jen tak pro nic za nic. Jo, i když já jsem teďka spíš jenom šel získat asi ten... asi to. Jakoby... A... Však víte. Tu schopnost. Čau Bambiku, vítám tě na streamu. Hrajeme novýho Oriho. Je to zatím superový. Jo, takhle jsem. A tak přece bych si to tady neotvíral jen tak pro nic za nic. A možná, že se sem potom vrátíme. Já nevím. Pak to hraju poprvý, čete. OK, dobrý, dobrý. Tak, pojď.
jasný. Chápu. Tohle bude trošku těžší. A já si tam potřebuji vystřelit. Ne! No možná, no nevím. Počkej, možná... Možná to nějak půjde. Abych potřeboval se jenom... Možná dostat, jo, takhle jsem, jasný. Jo, a jsem tam. No. Je jednoduchý. Když se teďka už umím odrážet od těch projektilů. Jo, počkej, tady potřebuji taky projektil. Střílej. Tak, teďka mě pozvě ještě nahoru. Jasný, no a my se potom budeme moct vrátit ještě na začátek. Protože tam byli taky. Oh fuck. Jo, díky. Ne. Dobrý. Musím se dohýlit. Tichý les. Hledáme ji, no. Já, to si tuška. Ne, diwasawe untawa. OK, a další finální quest. No, tak to bude zajímavý. Řekl bych, že dneska se tam ještě dostaneme.
OK. Vlastně se. OK. Super. Tenhle hlavní úkol máme splněný. Jo, to je to co nám ukazoval ten. OK. Dobrá, jdeme na to. Jo, to nás asi potom pustí. Nebo ne? Jo, nás pustí rovnou. Hned se na to kouknu. O, ahoj. Ježíši. Tak jdem. Ale jak je vyčistím? A momentálně tady to nevyřeším, protože nemám možnost vlastně plavat v tady těch vodách, protože mě to zabíjí. Ale možná jednou. Jsem si říkal, že něco není. Možná jednou se nám to podaří. A získáme nějakou schopnost, aby jsme s tím mohli plavat. A my nyní musíme se vydat sem nahoru. Au. Tak. To není problém. No tak proč jste to neudělali rovnou? No již bych se tam stejně nedostal. Au. Tohle se vždycky hodí. Vždycky nějaký body navíc. Já vole, nech toho. Ale no tak. Dobrý, skvělý, ne, dobrý, vzal jsem to, ahoj. Okay. Dobrá. Au, počkej, tady ještě něco je. Tady si mě opomenou. Ano, tak. Au. Nice. To se určitě potom na něco bude hodit. Ještě furt netuším, na co to je. OK. Ty jak na tom hezky stojí. OK, jasně, tady z toho vyleze. Tak, to hezky rozbijeme. Jo, jdu. Jdu. Co pak to tady máme? Sladký domov, OK. Co pak to tady máme ještě?
Jo, je to on. No, tohle by se docela hodilo. OK. A co pak tady máš dál? OK, tohle je docela dobrý. A teďka už chce 800. OK. Ahoj. Onok míra. Uko kutin. Já jsem to nestihl přečíst. To je tak rychlý. Oh. OK, to není spravený. Jasně, takže tenhle bude chtít tu rudu. OK. Dobrá. Perfektní. No, momentálně nemám další. Problém s trny. Aha. OK. Tak seženu další. Určitě seženu další. Jasně no, a tady si u něj můžeme vylepšovat ty věci. Jo, to bych docela chtěl. Počkej, máš tady... Jo, tohle. Tohle se docela hodí. Jo, a potom ještě 800. OK, další quest. OK, další quest. Nějaký klobouk chce. Co jsi zač? Jo, hustý. Já tady si můžete u něj se kouknout, co máte, jo? Hmm.
Čau. A. Jo, jasný, já jsem to všechno vyměnil. Ne. Počkej, jo, mělo by to tady být. Jasně. Jo, jasný, takže tady to se dá ještě jednou vylepšit a tady to se dá vylepšit ještě dvakrát. Chápu. A ten magnet se teďka hodí víc, no. Jsou tamhle ty kytky, to by mě taky zajímalo. Neví někdo, co jsou ty kytky? Dobrý, doufám, že ji nebudu potřebovat. Což možná, že ji... A, nebudu ji potřebovat. Ještě tamhle něco. Možná. A, no, dělej, střílej. Že jak tam je to... Ne, tak tam nic není. Se mi to jenom zdálo. Au, oh, au, oh, ok, tak jsem se fakt nedostal, tak tady umřu, tady umřu, tady umřu. Umřel jsem. Ano, tak. Ježiši, když jsem to sebral předtím. No, v pohodě. To je dobrý. No. Ahoj, kytičko. Pa, kytičko. Tak, dobrý. Opravíme si. Ahoj. A máme tě. Celkem pohoda. Ale vůbec netuším, kam mám jít. Ty, a tady toho je tolik takových věcí, co se tady dá dělat. A teďka bych se už měl být schopný tady právě že portovat, takže kdykoliv cokoliv budu potřebovat, tak se můžu právě na tady ty studny portovat. Což je perfektní. V každé lokaci by měla být jedna. OK. Jasný. Co když si vezmu luk? Ale myslím takhle. Ne, nic to neudělá. Tak to nic. Tady asi momentálně nic nemůžu udělat, no. Tak půjdeme sem dál. A zjistíme, co máme dělat dále. OK, tak musíme získat něco, čím ho probudíme. Zřejmě. A. OK. Takže se momentálně jít nemůžeme.
ale tady je náš hlavní quest. Tak mi říkají, že se tam nedostaneme. Jo, dá se tam dostat. Já jsem si jenom nevěřil. Jo, takže to je, tohle je ten mlýn, jo. OK. Juž, OK, tohle bude švanda ještě. Za tebou si momentálně nedostanu. Počkej, možná... Aha. Tady z těch nejde, jo, se odrazit. A? Musíme to nějak roztočit. Pápa. Dobrá, co pak to máme tady? OK, tady asi je nějaké jenom... Nějaká... Co se nám může hodit? Dobrá, hopla. Tady bude ještě něco dole, určitě, abych to otevřel. Jasný. Otevřeme si to. A získáme nějakou schopnost. Škoda. Fuck, dobrý. Zvládl jsem to. Tak, kašlu na vás. Mějte se. Tada. Jasně. Jasně, takže z nich bude padat víc, ale to já asi nepotřebuju. Samozřejmě hodilo by se to, ale všechny tady ty schopnosti jsou asi lepší. Dobrá, takže tady ten vedlejšák máme hotový. Ale jak se dostat dovnitř tady? Tady ještě něco je. Jasný. Pápa. Jo, dělej. A máš to. Včelko. Ne, skoro. Ne.
No, a jak se odsaď teďka dostanu? A je po mně. To musí, tam musím až pozdějc. Víš co? Počkej, pomož mě nejdřív ještě nahoru. Díky, včelko. Super. Jo, nemáš zač. Jasný. Budeš vanda. Ježiš, to je kráva. Dobrý. A teďka se odsaď ještě dostat. Ne, ne, kurňa. Jak tady to mám sebrat? A pojď sem, piraňo. No, dělej, pojďte sem. Já na to vyzrál. Jsem dobrý. Možná jsem se sem měl potom vrátit, ale já jsem byl dobrý. A zvládl jsem to. Tak, dveře máme otevřený, takže jdeme. Tak, perfektní. Dostáváme se do nějaký další lokace. Jasný, to je jenom... Jasný. A máme tady fakt hodně questů, no. To když tak potom ještě budu plnit to v screen, nevím, jestli to plnit, nebo to můžeme to plnit klidně všechno na streamu. Mě ten Norej celkem baví. Ale my se tady máme něco, co musíme zničit, aby se nám to začalo. A kola se začnou pohybovat.
Nice. Okay. Tady zarostlo hnusně. Perfektní. Vlastně ještě víc. Dobrý. Počkáme si hezky. Byl docela slabý. OK, to je zatím nic. Tady se dá něco udělat, jasně. Jasný, v pohodě. Zachobotnice. Nějaký další dveře asi. Kam pak nás ta hra vede? To se určitě... No, já bych řekl, že se tam dalo něco udělat, jo. Já. Další schopnost? Co pak to asi bude? Triple jump, prosím. Kotvička. OK. Jasně. Tak na tohle jsou tady ty. Chápu. Už to chápu, čete, k čemu tady jsou. Tak, otevíráme další. Co pak to tady máme dalšího? Prozkoumali jsme tady všechno, ještě jsme tady něco neprozkoumali. Ještě
tady bych se chtěl kouknout. A ah, jasně. Čau, vec. Nanuš. Nanuš. Ono mím? Ah, one. Ah, ina žuko? Tak. Ažnak. Díky za mapu. No. Tím jsme si teda docela to zlepšili, to mapování. Díky, díky mnohokrát, se bude hodit. Tak, můžeme jít dále. A, ah, čau vec. Kutim, mia gisa. Ani nuksam. A jo tangelo, heza ujik. Ok, on ztratil kompas. Tak mu ho zkusíme najít. Dobrá, kouknu se potom. Něco jsem schodil dolů. Tak, dobrý. Jo, já stejně nemůžu jít jinudy, protože to tady musím nějak trošičku zorganizovat. Au. A nech toho, jau, ona mě trefila. Počkej, jo, to je ten původní vstup, ne? Jo, jasně, to je ten původní vstup, který jsme se dostali tamhle. Jasný. Tak, padej. Perfektní. Aha, okej. Jasný. Ale ne, skoro. Ne, to jsem moc nízko, to jsem moc nízko. A počkej, tohle se předtím neotáčelo, že jo? Nice. A počkej, tady dole, jo, tam nechci jít. Tam nechci jít, protože tam už jsme byli. Já mu na to ještě... Padej. Nechci vstoupit. Tak, dobrý. Ne. Ano tak! To mi hra snad dělá schválně. No, nice. Je jednoduchý. Ano, tak. Dobrý. A jsme dále. Zase. O kousek. Tak, bábá včelo. Perfektní.
Tak, no a my se musíme vydat za tím kompasem. Jako nemusíme se vydávat za tím kompasem, ale chci se vydat za tím kompasem. Tohle je zvláštní schopnost, kterou máme. Tak, a to jsme, jo, jsme u toho kompasu. Tak ho pojďme najít. Čavec, ty taky něco chceš? A, díky. Super, to máme. To máme na zbudení toho medvěda. Super. Jasný, chápu. Já nikdy nestihnu to kladivo. Měj se, šmejde. A jo, jasný, tady z druhé strany to musím zničit. Jasný, tady musíme dovnitř. To prolíz, pak máme... Jo, aha, tady nic není. Tak. Děkuji, tady se nám to taky dá, potom asi otevřít z druhé strany. A je. Tak pojďte. Všechno? Ani náhodou. No jo, tak. Pohoda. Oh. Tešmej, to nemůže takhle líst. Skvělý, celý jsem to rozpohyboval, ale tohle se nám otevřelo. Takže můžeme pokračovat v cestě. A! Super, tohle se jenom otočilo. Je tady něco zajímavého? Nevypadá. Tady ještě, jo, tady ještě něco je. Aha. Jasný. Tak co pak tady máme, hero? Jo, jenom nějaký, jasný. Tak, v pohodě, vlezem dovnitř a můžeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Přijde mi to lehčí než ten původní, když to hraju na normál. No, to dopadlo ještě dobře. Děláš srandu. Dobrá.
Dobrá. Dobrý, a jestli to dá projít. A to zase otočím jinak, jo. Poslední asi. Co? Ah, super. Už se tam jenom dostat. Je jasný, takže já se budu muset dostat přes tohle. Au, dobrý. Já jsem se bál, že mi to zabije na ránu. Tak. Ne! To jsem nechtěl. Já jsem se chtěl dohýlovat. Tak ještě jednou. Jsem zmáčkl špatný tlačítko a místo toho jsem umřel. Tady. Tak. Ne. Bylo? Dobrý. Aha, ok. Tak ještě jednou. Ale no tak. Jasný, no. Asi musím. Dobrý. Ne, to jsem nechtěl. Dobrá. Tak, teď to rozbijeme. Tak, rozjeli jsme další věci. Takže se nám tady otevírají. Začátek, že jo? Odkud jsme začínali. Jo, a tady už nic nepotřebuju. Dobrá, tak jdeme dovnitř. Mhm. Jo, takže tady ještě někde bude ten kompas. Ale kde by tady mohl být? Já už jsem to tady prohledal všechno. Tak když tak se potom kouknu někam na YouTube. A když tak si to splním off screen. Ale nemělo by to snad být až tak velký problém.
Jo, a tohle je pokračování. Jo, tam máme asi nějakou další schopnost. No tak. Já tam fakt nevyskočím. Sakra. Tady to vůbec vede. A jasně, to je zase nějaká challenge. Jo, jasně, já nemám cíl. Ale teď se můžeme portnout teďka. A docela bych tam možná uvítal. A já možná dneska ukončím už asi stream, sice to nebylo až tak dlouhé, ale pro ten začátek by to možná mohlo stačit. A proč ne? Takže portne... můžu se portnout teda? Nebo ne? Jasně, to musím ještě zjistit, co to je. Jasně, jo, mezerníkem. Jo, jasný. Tak, warpneme se. Tak, využijeme ještě tu rudu. Tak, a počkej. Okay. Ne, díky. Musíme potom ještě nějaký získat. Potom se zbavíme tady těch. Jo. Aha. Dobrá. Tak děkuju. Takže jsme dostali nový quest. Jo, tam se musíme dostat, no, ale to bude ještě na dlouho. Je tady ještě asi hodně questů, no. Jo. Jo, tady si můžeme koupit. Tady si můžeme vylepšit. A víte co, vylepšíme si tohle. Máme to na maximum. A tady to, že dostaneme o 20% méně škod. Díky.
Aha. Jo, on chce ten klobouk. Nějaký. Jo. Je toho tady hodně. Měj se. Ještě tady, jo. A, okej. Ještě bych se chtěl kouknout, kde pak to bylo. Jo, tady. Musíme to teda tady vylíst nahoru. A tady se dá jít ještě teda na druhou stranu. Ano, tak. Dobrý. Tak, koukneme se teda ještě. Jo. Oh, perfektní. Další XPčka pro mě. Mějte se. Ano, tady už jsem byl. Pápa. Nedám to pěkně, no. Tak. Okay. Tak, ty bylinky by snad mohly zabrat. Co ty, medvídku, na to? Ne? Oh. Okay. Dobrá, no. Tak bohužel tohle nepomůže. Dobrá, no, tak my tady příště budeme pokračovat. A já se s vámi teda pro dnešek rozloučím, jenom tady ještě dojdu kousek. A rozloučím se s vámi a budeme tady příště pokračovat, už se na to docela těším. Tak, je trošku takový speedrun. Oh, počkej, já jsem našel ještě svatyni, ok, no tak tu si ještě uděláme. Tak, aktivujeme svatyni. A nový nepřátelé. Apa. Vždycky život pryč. Trošku se uklidníte. Ty vole. Prčic, ale no tak. Tak, měj se. Tak, poslední snad.
Super, můžeme mít další úlomek, perfektní. No, tak to jsem rád, že jsem sem zavítal ještě. OK. Tohle se hodí. Mhm, a dá se dostat ještě sem? Nice. Další život. Dobrá. Dobrá, čete, ale tady to asi pro dnešek ukončím. Tak, tady to pro naše končíme a tady příště budeme pokračovat. No, jo, myslím si, že jsme toho dneska udělali dost. Takže příště se tady uvidíme a jo, docela se na to těším. A budeme pokračovat tady tom, co jsme minule skončili. Musíme ještě najít ten kompas, asi možná najdu, kde je. Ale myslím si, že to zvládneme i příště a... Potom nás čeká ještě tohle, no. To znamená, že se musím dostat do těch nejvyšších dveří. A tady ještě... Jo, on chce ten kompas, takže to je v pohodě. A tady ještě něco máme, no. Takže jo, se uvidíme zase příště. Doufám, že se vám dnešní stream líbil. A zase někdy. Mějte se. Čus. A já si jdu dát oběd.